dneska je můj volný den, tak vyrážím běhat. Vypadá mu to takhle překrásně, venku je 8 stupňů, tak si říkám, že když už ne teď, tak kdy, protože začne být venku strašná kosa a bydlíme tady měsíc a půl a jdu běhat teprve po druhé, tak zpátky se nějak dostat do té svojí rutiny a začít maličko sportovat, abych se cítila dobře, tak jsem zvědavá, kolik toho uběhnu. Jo, a to jsem měla pocit, že před během vypadám blbě, takže tohle je realita. Fíha. 5 kilometrů, vypustila jsem duši, jako nemůžu si ani dovolit víc, když nemám vůbec natrénováno, že? A s těma zadama je to takové, že prostě musím zkoušet. Pomaličku uvidím, jak se budu cítit a tak. Ale řekněte mi, kde se ztratila moje kondice? To není možný. Blbá otázka. Když člověk hovno dělá, tak se není čemu divit. Fuh. Jdu do sprchy. Tak už se cítím jako nový člověk. Bylo to fakt skvělé rozhodnutí se ráno proběhnout a načerpat tu sílu a energii venku na čerstvém vzduchu, protože dneska nemá být žádné moc extra dobré počasí, tak toho chci využít a asi budu doma a chci prostě si dodělat všechny resty. Nemám vybalené ani knížky, poličky, udělanou nástěnku. Chtěla bych si udělat nehty, které jsou v dezolátním stavu. A takový prostě klidný den pro sebe. Už před nějakou dobou mi jedna slečna psala, ať natočím jeden vlog, co dělám, když mám volný den. A já jsem měla tolik přetočeného materiálu, že se k tomu dostávám až teď. A vlastně tak spontánně mě napadlo, že bych dneska mohla natočit, co dělám, takové běžné věci, jak odpočívám a čerpám sílu na další pracovní týden. Rovnou začnu tím, že dám byt trošku do pořádku. Mimochodem, já jsem vyběhla a ani jsem si neustlala postel, takže klasika. Tohle by mě určitě seberozvojový kouči nepochválili. U mě to hold funguje tak. Kafe a teď buď běžím okamžitě a neptám se sama sebe, anebo neběžím nikam a najdu milion důvodů, proč se mi nechce, nemůžu a tak podobně. A moje úžasné snídaně na volný den je na stole. Teďka si to užiju, něco si k tomu
pustím v telce a potom se pustím do práce tady na bytě. Nesníš. Jupí, po 150 milionech letech konečně mám hotové svoje knihovny, nejoblíbenější knížky a tady je druhá polička. Asi tak 99% už mám přečtených, některé se snažím ještě dál přeprodat, abych jim dala další život a udělala si místo na nové knihy, jelikož už mi zbývá volné pouze tato polička a nesmím to přetěžovat, jinak to spadne. A na nástěnku patří moje vision board, která se nemění už asi poslední 3 roky, protože já si pořád přeju to stejné. Svatbu, miminko, svatbu teda na pláži, yoga, domeček, klid na duši, čas na seberozvoj, hodně času v přírodě s batohem, miminko, ženství a ženská energie a cestování, co nejvíc pít u moře a u oceánu. A to jsou vlastně moje celoživotní sny, tak vůbec nevím, jestli to budu někdy předělávat. Asi totiž až získám to miminko, tak už budu chtít další miminko. No dobře, tu svatbu bych pak mohla za něco jiného vyměnit, ale jinak tohle je perfektní na celý můj život. Teď vůbec nemůžu najít zbytek věcí na nástěnku, protože mi došlo, že jsou to vlastně magnety na lednici. No, tak začneme lednicí. Siri, tak co na to říkáš? Jsi spokojená? Vypadá to dobře? Sedí tam dobře? No, možná bys to měla ještě očuchat. Tak doufám, že se ti to líbí. Mně se to totiž líbí moc. Já vím, možná trošku přeplácané, ale mám tam všechny své oblíbené věci, včetně kočky.
Nechala jsem si volně uschnout umytou hlavu, takže paráda. Naházela jsem do sebe oběd, zapomněla jsem si to natočit, ale dneska to není o tom, co jsem jedla a teďka se jdu rychle vrhnout na nechty. Vůbec nechápu, jak ten volný den tak rychle ubíhá, prostě už je po obědě a mám pocit, že jsem zase nic neudělala. A v záběru příklad toho, jak já nezvládám svoji domácnost. Plný koš s prádlem, překrytý ručníkem, aby to kočka úplně všechno nezachlupatila a na nějaké žehlení, skládání a tak. Sorry, to nemám kapacitu. Prozatím moji výbavičku na nechty mám schovanou v komodě mezi oblečením, než tomu vymyslím nějaké lepší místo a já se jdu na to rychle vrhnout, bo není čas. A dnešní barvičku jsem si vybrala úplnou klasiku, nádherně červenou. Je to taková červená až do oranžová, velice zářivá a mě to evokuje podzimní barvy. Konec neonové sezóny. V mezičase si ještě připravím kombuču, která už by měla být hotová. Já teda říkám kombuča, mě kombucha vůbec nejde přes jazyk, takže pokud vás to irituje a říkám to špatně, be my guest, budu si to říkat, jak chci. A byl by samozřejmě lepší sypaný čaj, ale mám ráda, když to má takovou ovocnou příchuť. Tady mám jahůdkovou kombuču a teď si udělám černý rybíz. Tak asi 3 sáčky budou stačit. Čajíčky si zaliju, nechám to chvilku luhovat, třeba tak 5-10 minut a potom přidám cukr, dokud je to ještě horké. Nakonec změna plánu. Zapekla jsem si tu základní bázi a barvičku nestíhám. Nechtěla už jsem dneska jít ven, ale mám tam balíček a je tam docela hezky, tak se aspoň trošku projdu. Mám to cca tak 2 kilometry tam, 2 zpátky. Po cestě můžu stříhat, na to se fakt těším a potom se teda vrátím a snad si ty nechty dodělám. Už to skoro začíná být u mě tradice, že si ty nechty nikdy nedodělám najednou a ještě se s tím patlám asi 3 dny, ale dneska to musím zvládnout. Teď se jdu ještě trošku domalovat, protože celý den vypadám takhle šíleně a jdeme ven. Už jenom přidám asi tak 6-7 lžic cukru. Pořádně to zamíchám a vytáhnu ty sáčky samozřejmě. Musím počkat, než to vychladne a potom založíme novou a slejeme tu starou, lehce vychladit a připraveno pití. Jsem se pořádně nabalila a vyrážím do města. Už jsou 3 hodiny, tak se musím co nejrychleji vrátit. Ve 4 už není tolik světla, jako bývalo, aby jsem si dodělala ty nechty, takže já mizím. Tak jo, byla to hoďka, už jsem konečně zpátky.
Vítám, je tady někdo? Nazdar, kočičko. Dá se hodná. Škoda, že už je tak pozdě, nemůžu si udělat kafe. Si udělám aspoň špaldový. A snad tam bude nějaké placebo a z ničeho nic budu mít energii a dodělám si ty nechty. Můj balíček je tady. Objednala jsem si na Vinted kabelku bílou. To už jsem dlouho potřebovala a chtěla jsem zase něco z druhé ruky, ať dáme starým věcem nový život. A protože já žádnou bílou kabelku nemám, tak ji určitě využiju a i na radnici a třeba taky i na Maledivách, na mobil a tak. Takže super, jsem moc spokojená, vypadá jako nová. Už je 6 hodin a já jsem konečně dodělala nechty, hurá, až na pár malých chybiček. To vypadá docela hezky. No a už mi končí světlo, takže zbytek vlogu se moc omlouvám za tu kvalitu, ale prostě ten telefon to nezvládá. Stejně už se asi nebude dít nic extra zajímavého, dám si sprchu, udělám véču a potom se asi natáhneme k televizi na večer, taková naše odpočinková klasika. Bohužel už toto večerní světlo, ale jdu dodělat kombuču. Čajíček mi vychladnul. Nechávám si vždycky kousek té staré kombuči, už vykvašené, a do toho teď naliju ten čaj. To je úplně jasný, čím víc se snažíš na video, aby to vypadalo super, tím větší pravděpodobnost polití. No. A už to mám všechno. Teď jenom nandám nahoru a překryju to, aby jsem ji chránila před muškami a nic mi tam nepopadalo. Tak a hotovou si dám vychladit do lednice. A to je všechno. Easy peasy. Na večeři jsem se nechala inspirovat jedním receptem z Actinu. Akorát si ho teda poupravím. Byla tam brokolice, těstoviny, tahýny, javorový sirup, ten nemám, takže dám trošku medu, ricotta, česnek, cibuli nemám a zapomněla jsem, ještě tam přidám kuřecí maso. No a jenom uvařím těstoviny, brokolici a potom omáčku udělám z tohohle. Zamíchám všechno dohromady, posypu parmezánem. Večeře už se nám rýsuje, těstoviny hotové, brokolice hotová, masíčko tady smažím. Půjdu si nalopat česnek a začít chystat tu omáčku. Už rozpouštím tu rikotu, přidala jsem tam trošku vody z těstovin, jak bylo v receptu, žampiony tam nemáme, protože já nejím houby, tak místo tohoto kuře za chvilku teda přidám brokolici. Osoleno, opepřeno a citronová šťáva. Přidala jsem tamto tahýny, med, citronovou šťávu a nakonec teda ještě trošku sušené bazalky, sůl, pepř a všechno jsem to zamíchala dohromady. A jde se podávat, ještě si to trošku zasypu parmezánem. Tady mám nachystanou misku na zítra do práce. Dobrou chuť. Jenom jsem moc chtěla poděkovat za zhlédnutí tohoto videa.
Děkuju, děkuju moc za všechno, jak to tady roste na tom kanále. Strašně moc si toho vážím a mějte se krásně. Uvidíme se příště. Pa, pa.